Dobrý den, já vás zdravím, jmenuji se Zdeněk Kolář a se mnou je tady náš pan Harvey a technik pan Balcárek a společně se podíváme, jak nastavit náš super nový Wi-Fi modul od Harvie na stávající jednotku Xenio nebo Xafir, ale ty silnější verze 170. Tak, zapneme si telefon, najdeme si na telefonu aplikaci My Harvia, kterou jsme si nainstalovali. Tak. Projdeme nastavením aplikace. Tak. Pokračujeme jednoduchým způsobem tlačítkama, jenom potvrzujeme červené tlačítka. Začínáme s nastavením a nyní musíme poslouchat pokyny, které nám aplikace vlastně píše. Takže podle těchto pokynů nastavíme kontrolní panel naší nové Wi-Fi regulace. Trojtlačítkem známým, dokonce Harvia to teď nově naznačuje, co máme zmačknout, si oživíme kontrolní panel. Tak, 5 sekund stačí podržet. A nastavíme podle pokynů v telefonu, nastavíme set 0 na off. Tak, pokračujeme ve všech nastaveních, odklikáme další set nastavení, všechny možné, až dojdeme k nastavení set C. Nastavení set C musíme přepnout na con, jako connected. Tak, potvrdíme a měli bychom být připraveni na připojení. Ukáže nám to vlastně osmimístný PIN, který my musíme zadat v následujícím kroku do telefonu. Takže dávám tlačítko Next a nyní tento PIN přepíšu. Takže 1, 4, 9, 5, 1, 8, 0, 0. Tak, dáváme Next. Tak, odškrtneme. Tak, pojmenujeme si naše hardware zařízení třeba Home. A zařízení už se nám páruje. Tak, povolíme oprávnění. Tak, zařízení, které chcete používat s aplikací My Harvia. Už se nám to hledá. Tak, Harvia Xenio 1495. Připojit. Tak, počkáme, až se nám nastaví konfigurace. Tak, vyhledáme Wi-Fi sítě. Tak, dáme heslo na Wi-Fi síť, na které chceme se připojit. Zjistili jsme správné heslo na Wi-Fi a pokračujeme dále. Tak už vidíme, že nám panel hlásí změnu a už se připravuje k nastavení finishing up, takže končím nastavení, nám píše. Tak, nastavení kompletní. Tak, jednu poslední věc nám píšou. Takhle umožníte vzdálené ovládání na vašem zařízení. To znamená, vždycky musíte trojtlačítko 5 sekund podržet a dát plus, aby jsme změnili hodnotu na set 0 safe. Aby jsme tím zajistili, že všechno je zabezpečené. Naše bezpečnostní zařízení bude v tomto případě tady magnet na dveře. Jo, tady je samotný magnetek a tady čidlo toho magnetu, které je vždy vlastně v balení v dodávce této Wi-Fi regulace. Tak. Dále nastavíme set 0 na heat a rest on. Všechno podle pokynů. Set 1 dáme na 6 hodin a RC on, to znamená remote control on. Tak, nesmíme nikdy zapomenout na bezpečnostní prvek. V tomto případě jsme vlastně propojili do k tomu určených svorek podle manuálu dveřní čidlo neboli magnet. Tak, tudíž nám jednotka vlastně hlásí, že je připravená. RC on. My potvrzujeme v aplikaci. Tak, aplikace se nám spustila a
Nyní nám to ještě píše, že se konektuje, connecting a je připojená. Režim standby, to znamená, že jednotka čeká, hlásí nám aktuální teplotu a my můžeme zapnout a vypnout regulaci. Vidíte, že regulace se nám zapla. Cvaklo to. Nastavený program, tlačítka blikají, Wi-Fi je připojená a nyní už si můžeme s aplikací hrát, zvyšovat, snižovat teplotu. Tak. Zapínat, vypínat světlo. Vypínat. Vše funguje, jak má. A ještě si vlastně zkontrolujeme funkčnost bezpečnostního prvku. Tak vlastně čidla senzoru dveří, toho magnetu, takže prosím, rozpojí mi to. Tak. Odpojem od sebe a kabla se vypnou. Tak, ukazuje se nám nápis Safe, to znamená, že bezpečnostní tlačítko bylo aktivované. Znova dáme čidlo zpět, dveře zavíráme. Jednotka pokračuje v programu. Tak, potom, co jsme regulaci na dálku z aplikace vypli, tak se nám automaticky vlastně nastavuje zpráva REST, to znamená, že kamna chladnou, je to z bezpečnostních důvodů nastavené. I přesto vlastně my opět můžeme na dálku z aplikace to zapnout. Tak a sauna pokračuje v nastaveném programu. A můžeme to samozřejmě vypnout buď to přímo z kontrolní jednotky, z ovládacího panelu, anebo opět z aplikace.